Možná by bylo vidět i auru, jako potom. Jo, já mám zlato. No, obrá je dobrá. Ty nevíš, jakou máš. To je dobrá věc. No. Jako s aurou, je jako pravda, že se s aurou tolik nepracujeme, jo, to spíš jako s těma čakrama nebo tak, protože zase čakry mají prostě ten, no, takový ten praktický význam, že jo. Ale ono to spolu souvisí. Takový těch klasických sedm čakr na těle, že jo, tak to jsou vlastně jako místa, který nejvíc bolej, když člověk dostane nějakou virózu, jo, tak to jsou prostě, jo, jako je tady ta manipura, nebo, jo, tak to je taková klasická bolest, že jo. Kdy člověk jako cítí, jako že dostane action shoes, nebo se něco bolí, nebo tak. Jo, a taky je to vlastně otázka odezvy toho organismu, jo, prostě jako, protože to má být potom už jakoby podmíněný reflex, jo, čili vlastně jako člověk zrovna tak jako se může naučit nějakému bojovému sportu, jo, jako výpad, vykrytí, protiúder, jo, tak se zrovna tak jako může naučit reagovat na začátek, jo, a, nebo průběh nemoci. Takže akorát, že to potom probíhá na ty buněční úrovni, jako ne, že by člověk někomu pak vyrážel zub jako ve skutečnosti, že jo, ale jako naučit se to dá, no, zrovna tak jako prostě, jako když se má něco zrychlit, jako třeba nějaký ten reflex, no, tak jako, já nevím, jak ty to pocituješ, třeba když jako běžíš na tom páse a teď to zrychluješ, tak máš jako pocit, že ještě to může o kousek jít rychlejce, nebo už přesně víš, jako že seš jako na... Já si nedávám úplně to nejvíc jako svoje limity, já právě jakoby nějak nechci překonávat hranice, já to prostě dělám tak jako pro udržení a to mi přijde lepší, protože stejně ty hranice mimo děk překonáš, takže já si dám prostě tak nějak... Prostě, jak se mi to líbí. A kdy mám ještě tak jako pohodu, že jako běhám rychle, ale mohla bych samozřejmě víc, ale já jsem nikdy neskoušela, kolik bych mohla nejvíc, jakože. To si myslím, že dělají kluci, ne? Spíš. No jo, tak je to jako docela rozumný, protože já si myslím, že i ve sportu, jakmile se začnou měřit ty výkony, jo, tenhle ten zvedne tolik kilo, ten zvedne tolik kilo, tenhle uběhne tuhle vzdálenost za tolik minut, tolik vteřin, jo, tak už je tam jako něco špatně, jako protože ono to spíš zbouzí takový ty reflexy, které se potom označují jako neuróza. Jo. A každý člověk má jedno velké nebezpečí v životě a to, že začne propadat obsesy nebo obsedantní neuróze, jo, což je vlastně jako jev, který ho nutí furt do kolečka něco opakovat, jo, anebo dosáhnout něčeho, čeho se dosáhnout nedá. Ono se to potom projevuje i ve vztazích, jo, protože jako k nám chodí jako hromada lidí, co jako chtějí uskutečnit nějaký vztah, který je prostě značně komplikovaný, jo, a jako neříkám, že se nedá uskutečnit, jo, ale jako někdy to vyžaduje jako vyloženě svatou trpělivost, jako opravdu jako pevný nervy a všechno možné, včetně rituálů, jo, ale ten člověk jako se do toho zakousne do té představy, jo, a většinou, když toho dosáhne, tak zvláště, když je to ženská, jo, tak vždycky tak za 14 dní potom pošle mailík, no já už ho vlastně nechci, já jako vlastně vůbec nevím, co jsem na něm viděla. Jo. A ona na něm vlastně jako vidí, jako v té době, kdy ho šíleně chce, tak na něm vlastně vidí tu nedostupnost. Jo, a to už jsem i přemýšlela, jestli ty kluci vlastně, nebo ty chlapy vlastně jako neutíkají i proto, že to tuší, jo. On totiž si může říkat, já jsem jako borec, ty jo, ona mě miluje, ona mě píše od rána do večera. No možná ti hloupější to říkají, ale ty chytřejší podle mě tuší, že ona ho prostě chce si vydobít o to sudu a jakmile by ho měla, on by si ji odevzdal tak, jak ona chce, tak by vlastně zjistila, že je úplně nezajímavý, většinou i debil, nebo protože, nevím, ty ženy si nevybírají jako kolikrát, jako tady ty obsesivní, úplně kvalitní samce, nebo už úplně kvalitní muže, nebo jak kdy, samozřejmě to jsem takhle jako nemyslela, ale prostě většina žen potom pozná, že je úplně nudnej, že je normální, že se s ním vlastně nerozumí, že je úplně jiný než oni, že třeba není tak chytré jako oni, že oni jsou i lepší a začnou vidět a dávat ty úžasné představy zase do někoho jiného. No? Takže ty chytřejší to možná tuší a proto se brání a dělají se zajímavě a nedostupnými. Aby vytržela ta obsese tý, že něco nejde, ale...
To je pravda, no, protože tam to může běžet třeba i na podvědomí úrovni, jo, ale tak samozřejmě jako si ten chlap uvědomí, že jako, ježišmarja, má ta ženská ve mně vidí vlastně někoho úplně jinýho. Začne si mít strach, že kdyby ho poznal. Jo, tak určitě nemá jako nějakou šílenou touhu se jí vlastně jako ukazovat v tom pravém světle, že jo. No se to týká jako hodně třeba herců, umělců, zpěváků a tak dále, že jo, protože ta dotyčná se ho obdivuje, že jo, tak ho zná jako třeba prkna, co znamená i svět, že jo, a on tam stojí, jo, a nebo tam někde, já nevím, tančí, repuje, tam zpívá, hraje nějakou roli, jo, a ona se v něm zhlídne, no vlastně se zamiluje do té situace, jo, ve který ho vidí. Jo, ona potom už nemiluje to vlastně toho chlapa, ale tu situaci, jenomže ten chlap jako sebou většinou nosí jenom nějaký ty džíny, tričko, jo, ale nenosí sebou už tu situaci. Jo. A zvláště, když je to herec, jo, no, tak tam přijde a on je to někdo úplně jiný, tam je úplně jiný člověk. Jo. On v podstatě ani artista, jo, se dá říct, jako, že on to sice je furt ten samý artista, jo, samozřejmě herec, když hraje lékaře nebo doktora, že on tak jako v civilu není lékař, není doktor, že všichni to vědí, že se jinak jmenuje, není to doktor, není to lékař. No ale i a jako artista, když je šikovný, a je artista nebo žongler, jo, tak furt je žongler a furt je artista, jo, ale ta ženská ho potom vidí jako v jiný situaci. On tam jako není před obecenstvem, který mu tam jásá, tleská, že jo, obdivuje ho. Jo, ale vidí tam úplně normálního člověka, že jo, který tam jako se má nějak projevit, má jí pobavit, no, tak mu to zrovna moc nejde. Jo, takže... Právě teďka se stěží, že třeba nemá smysl pro humor, nebo že není tolik sečtělej, i když jí tvrdil, že třeba čte Pablo Nerudu, nebo... To už taky teda. Jo. Kubánský básník. Že není třeba až tolik inteligentní jako ona, že se tolik nevyzná v tom, co jí zajímá, třeba literatura, umění a podobně, že vlastně umí jenom, zná jenom ten svůj trénink, to si jako jede, aby měl ty vysoké výkony. No a najednou ona se s ním nudí v reálu, zjistí, že to teda jako není tak zábavný, jak ona si vysnila, nebo že není tak romantický, i když by chtěl, tak to prostě neumí. A potom jí to přestane bavit. No, nastává takzvaně chvilka k zamyšlení, že se pak řekne, proč já vám vlastně chci. No právě, aby na něj koukala, jak prostě tvrdě cvičí, to jí nebaví za chvíli, že jo? No. No jako jsou to prostě jako případy, které tady řešíme hrozně moc, jo, jinak jako těch žen zvláště, co se schlédlo prostě v nějakém muži, jo, a mají ty představy, co do něho tak nějak jako vtěsnávají, prostě to také jako hromada, no, je jich jako hodně. Já si myslím, že je míň mužů, kteří by tak nějak obsedantně podlehli prostě nějaký lásce k nějaký ženě. Když jsme tady měli jako klienta, jo, který byl taky třeba strašně zamilovaný do té tenistky, do té Kurníkovové. No, jako, jo, tak už to tam měl jako vysněný prostě, jak pověsí na hřebík invalidní důchod a vezme si ji za ženu. Jo, a taky se to nějak jako nestalo, jo, jako takhle. Jo, ale to je takový jako velký nebezpečí právě v životě, jako podlehnout jakýkoliv ty obsedantní neuróze, jo, protože ono to může vést třeba i k alkoholismu, ke gamblerství, prostě k nějakým, jo, a zase je zatím nějaký podmíněný reflex, jo, že já se dostanu do určitý situace, na kterou reaguju. Jo, reaguju na ní špatně, poněvadž na ní reaguju tak, že mě to vlastně jako zdrží, jo, jako ztrácím čas. Jo, všude je to vlastně hra o čas, jo, je to ten saturnský princip, jo, prostě jako lidi, zvláště když už to třeba dospělí, starší, nebo mají prostě nějakou živnost, nebo práci, nebo podnikají, jo, tak vědí, jak strašně vzácná je každá minuta, to slova každá minuta, jo, kterou můžou třeba věnovat práci nebo něčemu, nějaký tvorbě nebo tak, že jo. Takže ono jako to zrychlování právě těch podmíněných reflexů nebo vlastně jako i zrychlování té práce a tak dále, tak má obrovský význam. No. Teď jak jsme viděli ty X-meny naposled, jo, tak tam byl ten jeden ten X-men, co se jako dokázal zrychlit. Ten byl super, můj oblíbený. No, ten byl hustý. Quicksilver se jmenuje. Jo. Během výbuchu stačil oběhnout jako celou scénu, až je to tam trošku poupravit,
jako jak to má jako dozní ten výbuch, jo, no a něco takového by vlastně jako člověk potřeboval vlastně i v praxi, jo, aby prostě byl rychlejší než konkurence, aby byl rychlejší než ti, co proti němu třeba něco mají, jo, aby byl rychlejší než, než prostě jako ostatní, jo, a tím se vlastně jako dostává dopředu, jo. Protože tady celá naše ekonomika se vlastně jako dostala jako do takového divného stavu, kde oni ti ekonomové nevědí, jak by nám to na rovinu řekli, jo, ale v podstatě, že jo, ten stát, jo, a celá politika už jako není tady od toho, aby produkovali pracovní místa, jo, a v podstatě jako na pracovníky, jo, na tom pracovním trhu, vlastně jako to už ne, jako ne, ne, není to primární, jo, prostě jako nikdo se neschání, jako, já se ještě pamatuju, když se hledali lidi jako do zaměstnání, jo, jako kdy prostě máme tolik a tolik volných míst, jo, dnes je to jako všechno naopak, všechno je přesycený, jo, pokud je to nějaká výroba, že vyrábí nějaký, já nevím, přístroje, ledničky, auta, pračky a tak dále, je to zmechanizovaný, jo, tam makají roboti, že jo, ty roboti vlastně pracují na černo víceméně, že jo, poněvadž oni vlastně tam neplatí tu daň ze mzdy a tak, že jo, protože by to bylo, jako kdo by taky platil robotovi nějakou mzdu, že jo, tak to je jako blbost, protože tam jako fachají víceméně zadara. No a teďka člověk, když je mladý, udělá nějakou školu, tak přemýšlí prostě, že by chtěl někam pracovat, jo, kolikrát, jako když tam dostane nějaké sociální dávky, že jo, tak to není, že by šel pracovat kvůli tomu, že by potřeboval vyloženě peníze, jo. No se teďka jako mluví i o tom základním příjmu, jo, ale už dneska jako pracujou celkem jako, že v to fachá, prostě, že je přihlášený někde na nějakým pracáku a tam prostě něco dostává. Jo, takže jako ten člověk vlastně jako chce pracovat, jo. A většina lidí chce pracovat, jako většině, jako není, nejsou to ulejváci, jako to by to fakt muselo mít v genech zase, jo. A takový lidi sice jsou mezi náma, že jo, o těch se jako moc nemluví, teda, nebo by se nemělo moc, jo, ale normální člověk, jako, jako většinou chce pracovat, chce se nějak projevit, no a samozřejmě jako se musí ukázat, že jako v něčem lepší než ostatní, že jo, protože tam nastává ta chvilka k zamyšlení, po položení otázky, jako v čem seš opravdu dobrý, jo? V čem seš nejlepší, v čem seš lepší než ostatní, jo? Proč by tě ostatní měli chtít, jo? To otázky, které my jsme si položili už dávno, že jo? Už jsme taky na ně odpověděli, takže jako každý to ví. No a takže si myslím, jako, že právě i na tom pracovním trhu by vlastně jako tato moje metoda jako mohla mít jako docela jako nějakou, že jako nevěřím tomu, že by se přihlásili všichni jako na nějaký kurz zrychlování reflexů, že, ale jako ti, kdo se přihlásí, jak jako rozhodně neprohloupí, jo. A tohle to si myslím, že je i trend do budoucnosti, jo, kde vlastně jako by lidi mohli jako v tom pravém slova smyslu pracovat na sobě, aby já jako nechci vytvořit nějakého supermana nebo nadčlověka, že jo, to už jsme viděli, že to k ničemu nevede, jo. No, ale dá se prostě jako vycvičit člověk jako natolik, že se dá potom jako prohlásit o něm, že je opravdu v něčem jako hodně lepší než ostatní už tím třeba, že je rychlej a ví přesně cestu, kterou má jít. No. Já si myslím, že to je u mladých jako hodně, hodně problém, že vlastně neví, co by dělali. Že? To je ono. No, je tu otázku, čím mám být, jako, co mám dělat. No. Když tě nikdo nechtějí a když všude jakoby, je velká konkurence. No, je potom jako jedno v podstatě, jako, co dělá, jo, tak dále. Jo, ale pokud je teda fyziologicky na tom líp než jako ostatní lidi, no, tak je jasný, že dělá cokoliv, teda, což může být i umělecká práce, no, publicistická práce, no, práce v reklamě, no, může něco fotit, natáčet, se pisovat, jo. No tak samozřejmě, jako když mu to půjde od ruky a bude to umět a jako zvládne to, no tak už bude trošku jako vyčnívat jako, no, jako nad to, nad průměr, jo, protože si myslím, že takový ty lidi, kteří jsou jakž tak slavní, jako něco produkujou, dělají nějaké písničky nebo tak, jo, tak jako nevím, jako, já nevím, ty třeba sleduješ tu scénu, na raperskou nebo tak, jo, tam si myslím, že kdyby byli zaměstnaní v automobilovém průmyslu, ti kluci, jo, tak si jich nikdo nevšimne.
To je asi pravda, teda tak jako někteří jsou opětní, ale... To by mohl jako mě třeba žonglovat jako s klíčema, nebo tam by mohl třeba francouzský klíč vohnout jako dlouho. Jo, prostě tak by to jako nějak... tam jde vždycky o to, jak se prosadit vlastně jako na veřejnosti, jak o sobě dát vědět, jo, jak se prosadit na internetu, jo, jak něco vyprodukovat, jo, aby se na to kouklo minimálně třeba několik stovek jako ostatních. Jo. No a o to tady jde, jako když to ten člověk nedokáže, tak to může být třeba mistrnej holič, nebo já nevím, mistr svýho oboru může umět zatloukat dlouhý hřebík jednou ranou kladivem, že jo, jo, ale nikdy nejde profesně nahoru. Takže si myslím, že ta oblast právě toho umění, jo, a vlastně jako takový ty schopnosti jako zvládnout public relations, že to bude asi nejdůležitější, jo, protože jako tady je opravdu tady jako daleko důležitější, co kdo o sobě řekne, než co kdo udělá.